Okénko do nekonečna. Tak. A jedem. Tak, tady nudný start, zase přendám overlay, protože jsem si vzpomněl, že to někomu vadilo předtím. Tak, hodíme overlay na spodek. Tak. Hezi ostro... No tak, to je krása. Tohle, to bych chtěl, tyjo. To je sen každýho fastcastliče. No jo, tyjo, to by nemusel ani... To by nemusel vyjet nikdy ze startovacího ostrova. Já teda počkám, až to dojede do reálního času. Já jsem se moc nepodíval ani... Vikings Koreans, jo. Jako Korejci jsou trošku zvláštní pick, podle mě. A tak jako... Jsou taky dobrý na vodě, jo, ale... Nevím, no, asi bych úplně... Já se podívám, co tam měl místo toho. A on tam neměl nic. Tak tím pádem je to jasný, to v podstatě jediná vodní civka, co má, jinak má Burgundy, má je Etiopce. A kaktus ten má Vikingy a taky nic jiného nemá, takže... Vlastně mají tam tak nějak, co zbylo. Já nevím, jestli je to ani jejich home mapa, protože jsem se úplně ztratil v tom, který kolo oni teďka hrajou. Ale mají, co mají. Jezdí, jak jezdí. Rybaří, šorfišky. Kaktus, koukám, se to líp natrénoval, protože má o 15 vilů víc a jde první do castlu. Když to hezi si to tam tak nějak kliká, tady si těží to zlato svoje v klidu. Takže tak. Ale zase těží aspoň hlubokovodné rybušky, který se těží rychlejc. Kaktus dokonce má tolik jídla, že si může dovolit ho prodat a pak si za něj koupit dřevo. Což je fajn, bude si tady dělat jízkové prostřed možná. To mně se líbilo, jak to udělal řízek. Úplně se vykašlal na vodu, šel rovnou na střed a prostě mega to tam nabůmil. Nevím, proti komu to hrál teda, ale to bylo jako hezký. Nevím, jestli je to viable proti někomu, kdo to fakt umí hrát jako pořádně, ale líbilo se mi to, ta myšlenka. Prostě pozbíral reliky a než ten soupeř se dostal na prostředek, než se to uvědomil, tak už bylo po hře. Tady teda hodně velký průjezd za lepšími vodami. Ne, jestli se neuklik, kaktus, tady. Tady konečně jedou Hezio Fireshipy, Fergalie, který jsem si díky jejich modré barvě ani nevšim. Protože se mnou, pane, umím se tady kouknout, že to můžu vidět nahoře vpravo. A tohle byl asi problém trošku pro kaktuse. Sice měl eko náskok, ale teďka určitě nestihne za Vikingy nic přidat. Protože oni, jak víme, Fireshipy nemají. No i když, jako kdyby. Kdyby má těch doků docela dost, když udělá 4 longbouty, tak... Nebo 5 longbout, tak Fergal je samozřejmě v pohodě dá. Oni jsou hodně rychlí, ty longbouty, takže... Na to ani zase tak nemusí jako mikrovat. Když to jsou Fireshipy, tak už jo, to už těm dávají málo damage, ale... Taky se to dá. Tak je trošku škoda, že Hezi tady ta mapa jako tohle mít a nevyužít to, to je rouhání prostě. Nebo nevím, jak to chcete nazvat, ale... To je opravdu jako jeden dok, aspoň bych tam určitě prdnul. Protože... Ať vyhrajete nebo nevyhrajete do vodu, prostě to budou navždycky bezpečný... Bezpečný suroviny, jako no. Hezi, tyhle, ten se úplně zasek ve feudálu. Koukám, tohle je hrozný. Ale tohle je pátá liga, to je naše nejnižší. Ale zatím to vypadá teda, že kaktus je mnohem větší najeťák. Že jako má nějaký build, jel nějak jako prostě nějaký normální castle age. Nic mu tam nefloutí, ale Hezi tomu tady floutí 1000 goldů, 1500 dřeva. Hele, od první ligy se liší tím, že tady ty hráči do toho dávají větší srdíčko a míň jako pozbyli svoji duši. Nemusí jezdit pořád zajetý taktiky. Ale tady to je hezký, tyjo, na tohle se dobře kouká.
kaktus, jak tady jezdí. Tohle bude najednou objede mapičku a to, co měl tady, bude na druhé straně teďka. A i těch fishing shipek docela dost zachránil, protože on jich má mega moc prostě. Tady ještě nějaký galeje nám zbyly, tak to něco ještě upálí, ale kaktus v ideálním světě by si teďka udělal, on tam poslal jenom scouta, neposlal tam villagery. Udělal moji taktiku, poslal scouta a kliknul autoscout, což je velmi chytré. Ale určitě by bylo fajn, kdyby se tam teďka, protože má převahu na vodě jednoznačnou, tak prostě tady vzít 5 třeba z goldu nebo ze dřeva a udělat si tam první týsko. Ideálně pozbírat reliky. Asi jo, hele. Já jsem teďka nějak jako už myslel, že už tam dávno pojede, protože měl předtím 800 jídla. Já už jo. To mi to jenom neukázalo. A tak musel si nejdřív udělat kolečko, že jo. Takže tak, no. Prostě má kolečko, ale samozřejmě Viking cheatuje a má už handcard, protože ho má zadarmo. Tady jedou ty longboaty. Střední rychlostí. Tohle bude špatný, no. Tady, kolik je tam těch fishing shipek, hele, tady je jich. Jo, já to nevidím, protože jak jsem si přendal ten chat. To je blbý, já jsem myslel, že... No to je jedno, prostě mega moc fishing shipek, co umře. 6 transport. Ježiš. To ještě, že si toho všímáte, kluci, jo. Já vůbec na ty čísla nekoukám. No jo, on opravdu... On to bude brát po 5, že jo. On prostě měl taktiku, že pojede do káslu a pak tady bude, koukněte, to je surovin, on si to všechno koupí, tady udělá týska ve prostřed, udělá impec, udělá hrady a postřílí to z mainlandu všechno. No kaktus, ten se do impu zatím nechystá, ale já nevím, jestli jako hezi se chystá, jo. Já vůbec nevím, jak je možný, že prostě tohle se stalo, jako jo, když celou hru mi přijde, že to měl spíš míň těch dělníků. Teda tady evakuace se nám, lodě se nám potápí ve Středozemním moři, koukám. 10 dělňasů se podařilo zachránit. Tak doufám, že utečou včas do vnitrozemí. Kaktus už tady profícky. Jo, to je debilní, no, v tom doku. Tam nejde nic, prostě. Tady kluci staví tíska jako v příběhu dvou měst. Blízko, leč přeci jen daleko. To je masakr, tyjo, to je úplně... Chudáci rybáři nemají chvíli klidu. Tady to teda se hodně roztápí, hezi už. Ty body naskočily najednou o 2000. To... Doufám, že ta první hra byla trošku těsnější, tyjo. To budu si muset vyprosit replay od kaktuse. A tak... Tak to se bych pochválil, samozřejmě z té early games, který jsem neviděl nic, protože jsem to všechno proskipoval, tak nevím, ale jel, no. Jel neskutečně, prostě, měl najetý build, to se taky počítá v party lize. No koukáme na to, jak lodě střílí do doku, dělníci se evakuují ještě dál. Bude ten impec, nebo nebude? Nevím, jestli bude z čeho být. Tady by mohl dělat impec doma. Kdyby měl Portugalce, tak je to hratelný, že jo? Tady by rybařil, tady by si udělal fejtorie. Já nevím, no. Já nějak z toho zapomínám komentovat, tady z toho. Tady už jde první Olaf. A kaktus úplně nemilosrdně. Sází druhý hra, tady má ty lodě. Tady opravdu není úniku. Takže jenom čekám na to, kdy to hezi položí. A můžeme se podívat na tu další hru. Ale třeba bude mít tuhej kořínek. Tady jako byl teda tohle. Je to možný, tyjo, takovýhle najťák. Ale hezi teda 4000 zlata.
Budu opakovat Nikalovo větu, která se mi tak líbila. Obává se inflace, tak si spoří. Ale nevím, no, do další hry mu to asi nevydrží. Chvíli to možná bude trvat, no, než chtělo by to vysadit nějaký Olafy tady na ostrov a nevím, jestli hezi... Dobrý. Dobrý je to... Byla to tvoje věta, no. Když někdo floutil asi 1000 nebo 3000, tak kástili s Luckou. Už to bylo chvíli, jako. Nějaká druhá liga, podle mě. Tak, já nechci ty statistiky snad ani vidět, ale tak pro úplnost podívejme se, kdy došli. Tady je takový jako mírný rozdíl v tom castle timeu a pak už ta hra hovořila sama za sebe. Takže moment. Tak se jdu podívat. Já mám pocit, že oni tu první hru jako už dohráli, no, protože tady to už byla druhá. On mi to psal, Kaktus. To jo, ale teďka jak to najdu? On to tam bude nahrávat, tak to zase přendám z replayu asi. No, ale jak to zpěkně, no. To bylo tak rychle. Nevím, ta pátá liga, já jsem čekal, jak to tady budu kástit celý večer. A to ten jeden Black Forest, co jsem hrál s Redim, trval díl. Než ty čtyři hry dohromady budou trvat. Uá. Tak jo, no, tak čekáme, až bude replay z první hry, nebo... Počkej, nebo dá se to? To asi nejde, co opustit tady z toho Capture Age. Zajímavý. Tak, Kaktus už... Hele, oni tam mají další hru. Tak já myslel, že to, tak asi první vyhrál Hezi teda, což musel hrát asi o dost líp, tak možná, že opravdu jenom nehraje migraci. Kaktus, ty, to je profík. On to ještě, jo, oni ještě nezačali, ale už to mají založený, takže jenom si počkám, až začnou. Tyhle je borec. Poslal mi ten replay. Takže mezi tím si ho tady můžu uložit. Ale nejdřív asi se budeme koukat na tu live hru, no. Ten replay pak projedem. By se neřeklo. Tady program Files. No, je tady games, tak. Save game a je to. Přidám to ze stažených. Oni ještě nezačali, takže pohodička. Tak a pak se můžu podívat i na replay. Ani jestli to tam... Yes. Hej, aha, to on poslal... Tohle byla opravdu první, ty. Tak oni to možná zakládali dvakrát, tu lobby. On totiž psal... Tak už se koukám ve hře, jestli to už začali. Já nevidím, co oni teďka hrajou za mapu. Hezi měl pikli hideout, takže jako jo. Burgund versus Bohem by asi dával smysl. Jako nevím, no, jestli Maďara bych na hideoutu osobně teda nehrál. Ale to je proto, že já je nemám rád. Nevím, no, mně přijdou
Ty Češi mi přijdou fakt dobrý na Hideoutu. A Borugun ten je dobrý všude a na close mapě určitě, no. Jo, Hideout je home mapa. Tyjo, tak já nevím. Proč? On to, hele, oni asi, to je blbost, oni tam mají totiž ten Hideout piknutej. Já si myslím, že to je jenom nějaký jiný kolo asi. Že oni to tam hrajou v té páté lize jako co přijde, to zahrajou. Jo, byla mapa migrace, no. Tak furt jsou hloby, furt ještě nejsou ve hře. Můžu se k ním připojit a říct jim, ať to startnu. Možná šel na záchod jeden. Jo, takhle, ano. Říct to samozřejmě správně, já jsem to jenom nepochopil. Ale jako, já nevím, Lamíku, no, jestli v páté lize se takhle přemýšlí, já bych řekl, že tam prostě bereš, co umíš, no. A to taky nevím, no, co je, mně přijde, že counterpick na Bohema je Turek, protože má větší range, ale no, to je taky spíš jako na papíře, protože, no, Turek, no. Když jako nemáš to mikro, tak je to docela jedno, si myslím. Ale jako jinak si myslím, že jsou prostě strong, no, jako. A řekl bych, že třeba Burgundiani rozhodně teda nekantrujou, že naopak to je plně. On tam má ještě Etiopii, tak taky jako tak Majové, no, tak asi jde všechno, jako on ten Hideout to palisátkou se přeci jen dá projebat, ale. Ne, tak samozřejmě, tyjo, nebudu samozřejmě ale dělat, že o tom něco vím. Pro mě je to counter, protože mě vždycky štve. Já Čechy hraju se rád, ale hrozně mě štve, že prostě mají o jeden víc. Ale tak jako mají i lepší handkanonýry, no, mají jeničáře, mají rychlejc, imp, většinou. Ale jako samozřejmě nevím, no, zase melu, tyjo. Nevím, no, podle mě na tomhle levelu je to asi jedno, fakt. Jo, to prostě to je vždycky silný, no, jeničář v castu, to. Podle mě je to možná lepší ještě než Kong, tyjo. Protože ten, no, ale nevím, no, ten Kong je taky neférový. Tak nevím, no, na arence je nejlepší se tomu prostě bránit předem tím, že tam máš voli, no. Ale nevím, jak moc to. Co když ten Turek půjde fast imp, no. Tak Hideout je trošku jiná mapa, ale. Jako samozřejmě, když to nejde do lejtu, tak Turek nemá trash, no, ale tak to proti každému. Ale on vzal ty Maďary, ale. Tak to nechápu. To bych nikdy nevzal. Koukám, že se mi ten capture reach trochu zasek. Já už. Dobrý. Ještě se jednou alt tabnu, jestli to funguje. Jo, vypadá to dobře. Tak jo. No, takže Kaktus piknul Maďara. Tak to jich vůbec nevzal. Obzvlášť tím, co tam měl ten Hezi, to bych fakt vzal ty Čechy úplně na féra, ještě do zavření mapy Maďara bych nebral. Ale tak, jak říkám, je to pátá liga. Uvidíme, jak mají kluci na ty build. Jestli půjdou fast castle. Jestli Hezi překoná. No, tam půjde, nevím, co s ním půjde. Chembous. Jestli vůbec nějaká arábka bude ještě. No, ale nevím, já kdybych byl v pátý lize, tak bych jel fast castle prostě. Určitě bych nic nevymýšlel tady. Tyjo, tady takhle profícky zastřelit Bora to nedělám ani já to stýska zásadně nedělám, protože se prostě vždycky ukliknu. Celé rychle ho naluroval, se mi zdá. Mu tady uhnije oveška. A tak nehodnotím Bora z papinka, takže všichni budou spokojení. Jsem zvědavý, jestli si kluci to, jestli si nalurují tady ty Ibexy v
V tom předchozím meči z páté ligy si to Heřman lůroval i na Atakamě, takže po zásluze vyhrál. Protože, jak říkám, na Atakamě to nelůruju ani já. Protože už na to nemám trpělivost prostě. Ještě bych mohl okomentovat třeba nějak mapu, viď? Pro mě je strašný nezvyk, že jakoby koukám od začátku, já vždycky jsem prostě o 20 minut zpožděný, nebo o 10. Tady Bor nebezpečně útočil do dělnice, to bylo málem velký neštěstí. Kaktus zase, tyjo, ten se to fakt učil, tohleto, a to se pozná. Tak Hezi už se připravuje na double wall. Nevím, no, přemýšlím, koho bych měl radši, ale myslím si, že určitě Burgunda, protože Burgund prostě dobrý vždycky. Akorát Hezi, jako, nevím taky, jak moc to zná, jestli bude klikat, on je ještě náhradník v té lize, takže nevím, jestli bude klikat ten double bitex v tom dárku. Předpokládám, že snad jo, doufám, že jo, když si je vzal, on by snad i first picknul. Ne, tak vůbec, tak picknul je až na třetí pick. Ale jako vzhledem tomu, že to je jejich takovej hlavní bonus, tak doufám, že o tom ví. Že to se opravdu zaplatí už snad v tom dárku, to je tech, co prostě hrozně efektivní za to, co stojí. Luruje si druhýho bora, snad nebude další neštěstí, tentokrát to vypadá dobrý. Dobře to dopadlo. Papaj bory. Tady hele, jo. Jak to si luruje i ty Ibexy. To je hezký. Maso roste. Idle TC v přijatelným stavu. Tady to je pěkný, to tady to je docela jako hezká mapa pro Heziho. I tady se to dá zazdít samozřejmě, když se to pak vyskautí, ale tady to se zazdí strašně snadno, má to i blízko a tady taky dost snadno. Samozřejmě se tím vzdá nějakého místa, ale jako má tu 3 goldy, jo, takže má vlastně tady úplně na tomhletom místě, má úplně stejně surovin, jako má kaktus tady, krom tady toho jednoho kamení. Takže jako defenzivně super lokace. Ale nevím, no, tam po té minulý hře prostě mám trošku pochyby, že možná je mezi nima trošku rozdíl, prostě. To trošku zkusím, trošku je moje nejoblíbenější slovo teďka. Dojedem na real time, ale my už jsme na real time, takže nedojedem nikam. Tak co, kluci. A furt tam Hez ještě neklik ten double byťák. Horskolár samozřejmě to není nutný, jo, dokud nejsou farmy, ale ten double bitex. Já nevím. Možná o tom opravdu neví. Staví jako miningem, takže aspoň to vypadá, že do Fast Castle teďka půjde tentokrát. Že na to nezapomene jako na té migraci. To bylo fakt strašný. Kaktus jde docela brzo, 22. To nějaký Fast Castle určitě nebude, tak uvidíme, jestli bude ta vraž třeba. Moc to nečekám. Na goldech ještě ale není. Takže možná půjde prostě scouty, což teda nevím. Tohle je jaký zvláštní domeček, ale uvidíme, jaká je zatím taktika. A nevím, jestli jsem Hezio nepřechválil, jak jsem říkal Fast Castle, protože tohle to se nedělá, když jdete Fast Castle, takže ten horskolár aspoň. Co? Jasně, lurovat to nebudeme. Hele, aspoň udělal ten double byťák, aspoň když jde do toho feudálu. Aspoň kousek z toho bonusu vytěžil. Nač to lurovat, když se to dá přenést. Tak, tady už je ten barák od kaktuse, to je celkem clean. To bude hned, tak může rovnou stavit, co bude chtít. Jo, a budou to skauti. Tak jako jo, daj se. A nevím, no já prostě na hideoutu nemusím fakt skauty. Aha, to je zvláštní. Jakoby, já beru
dva Lumber Campy, no, ale musíš mít prostě hrozně moc na jídle, když jsi Fast Castle. Tohle je jako 10 na dřevě, to je strašně moc, prostě. To je bezbytečné. On tady ještě udělal tak jako zbytečně farmy rychle, když ještě si mohl lurovat tady to. Mohl zároveň mít horsklar, když už teda za mini jídla. Ale tady, ta, aspoň to voluje jako. Což možná, tyjo, nevím, jestli to ale stihne dovolovat. Znamená, že kaktus to teď viděl, buď kaktus pojede druhou stranu, nebo tam vyjede s tím, že to nestihne, protože tohle jako mrtě vol. To jako nestihneš, pokud tam kaktus zajde. Je, no tak aspoň, kdyby aspoň pozbíral takhle, jak je sbírá, jako. Ne, já jsem si myslel, že to bude mít, protože šel na těch 25 vidlích, nebo kolika, tak... Nebo do 4, tak jsem si říkal, jo, to bude Fast Castle, ale nemá to úplně zvládnutý. No, tohle je nejhorší, protože taky, že než na to našetříš, tak to trvá hrozně dlouho. A zároveň jako nemůžeš neklikat vidle, nemůžeš prostě idlit v tuhle chvíli. To bys pak s tím castlem nic neudělal. Tady je trochu zvláštní ten market. Ne, že bych měl nic... Já market schvaluju vždycky, ale... Kovárna by asi byla lepší, když už jede ty skauty. Tady už vyběh teda první. Ale nevím, jestli je úplně jeden, nebo si prostě postavil stáj, aby si to vyskautil. Že šel feudál do eco upgradeu, aby pak mohl jako boomit víc v pohodě. Teď se mi zase zdá, že to možná kaktus nezná na hideoutu. Já fakt jako skauty nemám rád. Protože než se prosekáš, tak to... ti tam postaví domeček nebo palisádu další. Ty archery aspoň jako se nedají takhle zastavit. Tak, no ale jo. Ale jo. Na pátou ligu dobrý. Je možný, že fakt jde podle tutoriálu teda. To mě vůbec nenapadlo. To Heřman dobře podotknul. Staví svůj barák. To by, nevím, jestli si pozbírá reliky, jako já bych určitě za Burgunda reliky pozbíral. Má tady dva, co bude mít zazděn u sebe. Což jako je super, protože to je pořád, dává to i jídlo. Myslím si, že nemusí úplně hned, samozřejmě může nejdřív udělat týska, ale jako výhledově bych to rád viděl. Obecně na této mapě je strašně málo goldu, takže o to hráčů bych rád viděl snahou o reliky. Ale vím, že se na to tolik nemyslí, že v low elo hrách to jako není tak důležitý. Nebo spíš to není někdy vůbec důležitý, protože ty hry skončí strašně rychle většinou. Teď si říkám, jediné, co mě napadá, že by kaktus šel Maďara, protože ví, že to je málo goldů právě. A Maďar má skvělej trash, protože má prostě ty svoje unikátní husary. Ale zase Burgund vydělává goldy s farem. Taky dobrý. Ale trash moc dobrý nemá Burgund. Chybí mu na skirmy, mu chybí poslední armor, což je dost důležitý. Halby má plný, teda halby má dobrý a husary má bez bloodlines, což taky je jako v porovnání s těma maďarskýma i obyčejnýma je to dost chudý prostě, no. Oni mají zase obyčejný i zlevněný Maďaři. A Maďarům stačí málo. Ty nemají armor na halbech, kde není tak důležitý, protože ty chceš dělat proti koním. Skirmy mají plný. A ty husary, i když dělají jenom maďarský husary, tak to jim vlastně úplně stačí, to je tak silná jednotka, jakožto trash. A ono často stačí jenom dělat husary, prostě no, to je... Ta jednotka je prostě o dost lepší než skirm a halb. No jo, tak hezky zvedá i to druhý tisko, na třetí mu to nevyšlo, ale... Lepší dvě než jedno pořád. A kaktus teda, tam ten feudál bylo vidět, že uspěchal. Nic tam neudělal a jde do castlu zbytečně trošku později. Ale nebude to žádná tragédie. Prodal koukám i 100 kamení, takže bude mít taky jenom jedno týsko, než si to koupí. Jakože jedno navíc, takže dvě. Jestli už tady expanduje, tato hra vypadá mnohem líp než ta migrace tam fakt. Tady není žádný úplně obscénní float, tohle se dá. Aspoň bude mít z čeho klikat vidle. Ale teď mu teda už tutoriál jakože dojel a musí už jet sám za sebe.
musí dělat vidle a vymyslet, co bude dál. Zatím, no. To není alkoholní, ale to je matony. Já nemůžu pít takhle večer, protože mám reflux a zakašlal bych celý stream. Teďka, jak jsem si na to vzpomněl, tak... Ano, dobrá poznámka, tisíčko je opravdu uprostřed ničeho tady. Mají dojezdovou vzdálenost daleko, ale zase, hele, má tam ten Lambercamp, to je... Nevím, spojená výrobní linka, tohleto. Tady druhý tisko venku. Takže bude to vyrovnaný. No a dělej to, co se myslelo. Prostě bumiskujeme, čiláskujeme. Pátá liga hideout. No, víceméně. Hele, já to přesně nevím, co to je doktorský, abych to řekl, ale žaludeční kyseliny ti dělají zlobidla prostě a hrozně z toho kašleš. Někdo teda, někoho to pálí, mě to nepálí, ale strašně kašlu. Taky suchý kašel z toho je to hrozně otravný. Jak všichni moji kolegové v práci ví. Hashtag zabanujte Open Office. Tak co komentovat? Koukneme se na upgrady. Tak já si už udělal heavy plow. Ten má navíc, ale ten není tak jako, hlavně, že mají bouse oba. Tady ho už kaktus taky kliknul. Nepálí, jo, to jsem rád. To je fajn. Teď jak o tom mluvím, tak se mi hrozně chce kašlat. Tě. Takže jsem mutnul. Někde tam mám i klip, když jsem se nemutnul jednou. Dobrý je to. Ten kaktus taky na Pandavix se poučil od pandy. Stonewally. Doufám, že budou i fortified wally. Jestli přidává další týsko. Aby nešel flemišet, jo. Aby je nešel, neví, že je nerfli. Ale možná by to mohlo pořád fungovat, zase tak jako... No, je to nerflí hodně, no. Mají hlavně o Pierce Armor míň, ale... Asi o 15 životů a ještě je to dražší, ale... I tak by to mohlo fungovat tady. Protože ta pátá liga tam úplně nebudou... Nebudou podle mě pumpit jednotky jako v očekávání, takže by to mohlo být funkční. Tak dřív to bylo mega OP na arence. Hlavně to bylo o tom, že ty jsi to ani nemusel jít, protože soupeř věděl, že to prostě můžeš jít vždycky. A musel se na to připravovat a za to obětovat ekonomiku a pak to stejně kliknul a stejně, i když se připravil, tak to stejně dál prostě, no. Protože prostě ten Burgund měl třeba 7 týsek, 8 týsek, nevím. A měl najednou 200 vojáků, teď to vyběhne, že jo, soupeř má třeba 60 vojáků v ideálním případě. Nevím, nějaký hrady, třeba něco. A pak prostě, jak ti to umírá, tak zároveň doděláváš, jako jak máš tolik týsek, tak seš úplně v pohodě prostě. A i když ho nezabiješ, tak si na tom většinou potom líp. Ale teďka to hodně nerfli, je to dražší a jsou prostě slabší. Hele, kaktus si to šetří prostě, no. Ještě má čas, teď na ně ještě nic nejde, tak nemusí koňovat zatím. Kde reliky? Univerzita dobrá, ale já bych viděl radši ten kostelíček nejdřív. Tady? Jo, dobrý. Tak dobrý. Všechno v pořádku. Tady si půjde pro ty dva, předpokládám. Pak je otázka, jestli se odváží. To je taky možný, no. Ale teda apovat ještě... No, ještě má čas. A on má 40 farem, tak to bude rychlý.
A jako je to škoda, no, s Burgundama nezbírat reliky, ty. To je taky se stonovali, ty. Kaktus možná předpokládal, že bude sbírat reliky a proto ty scouty jel, teď mě to napadlo. Jo, ty. No tak třeba já si univerzitu stavím, abych byl vzdělaný, že jo. Ale ano, máš pravdu. Je to na up. A stejně, jeden ten mnich by se tam vešel, ty. Přemýšlí moc jednodimenzionálně. Dimenzně? Nevím. Možná, že ten tutoriál říká, že dáš do impu, já jsem fakt ho nikdy neviděl, takže... Je tam lůmec. Dementně, no. To bych neřekl, tyjo. Já je šetřím. Já jsem tu proto, abych byl hodný. Úplně miluju ty zvuky, jak do toho rubaj, prostě to je skvělý. To bych mohl poslouchat před spaním. 300 jade pajky, tak to je... Ten koukal určitě, jak hraje kofinka. Ne, fakt nevím. Třeba si je taky jenom vylepšil, má tady jednoho, jako... Aby nabejtil soupeře. A nevím, tady... Přichází další dva baraxy, takže nevím, no. Hele, ale už tak vidíš, jo? Už to tady vidíš, do těch pajků zajede a bude po všem. Hroznej čilásek, ta pátá liga. Tady celá řádka upgradeů od Heziho. Pak to se jako do impu chystá pomalým tempem. Už tu univerzitu taky staví. Jo, jo, to jo, docela, jako tak ono to je vidět i na tom, že mají stejně vidlí, když má o týsko míň celou dobu. A to je pravda, no, že? To je krásná hra, 0-0, jsou na sebe hodní kluci. Zase musím říct, že Kaktus ten ty koně bude mít tak vyzkoumaný v tom impu. Tady to je taková... We have stone walls at home. Trošku zajímavý, že to zavolil jako... jo, Alor dokonce, to jsem viděl, když to... Kdo to streamoval? Asi Lucka. Tak... Je takhle fakt idle, no, že... Ve feudálu krásně on vyhrál tu hru, ale jezdil tam s scoutama a... Týsko se načítalo asi na 2,5 minuty. A tady fakt trošku mě vrtá hlavou, proč nezavolíš tady. A proč to rveš prostě přes ty suroviny, co třeba budeš potřebovat. Teda tady už jsou ty kavalíři. Burgundské, ani nevím, jestli je vylepšil dopředu. Mohl by rovnou vylepšit palásky. Zatím se to neděje. Já bych dal palásky a jezdil bych, jako no. Tady se staví hrad kaktusácky. Který se asi dostaví, pokud se nehejbne rychle. Ale to se dostaví i tak, že už tady chodí ty geniální pajky, který vlastně se ukázaly jako ta, kterým Kaktus totálně přečetl soupeře, i když má samozřejmě suroviny na vlastní koně. Teď se ukáže, jestli ty pajky budou bojovat, nebo budou chodit po jednom. Vypadá to dobře. Vypadá to, že budou bojovat. Hezi zatím nespěchá s forgingem, ale už jezdí ty palacký. To je upgrade, co trvá fakt dlouho. Zahazuje tady pár jízd. Pár, myslím, jednoho jízdaře. Tak teď ty idle týska už dostala, teď už je to jedno, jako. Můžeme jestli úplně jedno, ale už budou mít 120, to už se dá hrát. To ani nebudu vědět, co dělat s těma surovinama. Tady se zapomněli dva koňáscí. Kaktus už dopředu těží ty goldy venku, to je fajn. Dělá tam ty pajky. Zároveň se vylepšuje teda ty koně. Nevím, no. Dělá chemii, to... Taky jako nevím, jo. Za Maďara, já nevím, když oni ani nemají BBCčka. Nikdo se ale relika nikam ho nedones.
Třeba si všimne. Hele, nevím, jestli Maďaři vůbec mají HCčka. Mně přijdou jako taková cívka bez gunpowderu, jako koncipovaný. No, jsem si myslel, že nemají, ale fakt jako zbytečný upgrade úplně. Jo, Ezio. Ten může jedno. Jako proti Maďarům bych je nejel asi. Ty fakt pěchotu nejezdí, ale na ty albino, pár jich mít můžeš, jako. Ještě bych pochopil, kdyby si vylepšil kaktus aspoň fletching místo chemistry, aby měl aspoň hrát do střel, to chápu. Jo, a tady Hezi pěkně naspamoval. 35 palásků, to je hezký. To bude problém, to jako tady, kolik je těch halbů, no 17 halbů, to neupíchá ani náhodou. Tady teda menší zásek. Hrad se tady v tuhle chvíli nezvedne, ale když ho dá semka, tak bude velký problém pro kaktuse. Hele, jak říkám, nevím, jestli ví, co to dělá. Teďka pro změnu kaktus tady má řádku upgradeů. Pěkně upgradeujte, jaká upgradey, to se musí nechat, to mají oba už větí. Měli na to klid. Teď má kaktus docela víc vidlí, to už je rozdíl trošku. A teda kaktus, opravdu to, nejen idle TC, že měl pěkné, ale i eko. Opravdu nic mu nestálo, to hezi tomu to stálo mnohem víc. Tady si dělá hrad pro map control na druhé straně, proč ne, má spoustu kamení. Hezi teda se stáhnu a dělá ho trošku vzáději. Tady jsou, to se mně se to líbí. Pozbíral si nějaký reliky, tak aspoň využij v nich je na to, že tam prdne jednu nebo dvě konverze. To je fajn. To jo, ale za stolika jako nešel, víš co? Myslím si, že tam byly nějaký prostoje i doma, jako. Tady poslal podle mě tak 5 vidlí. Kaktus, tohle je špatný, takový fight určitě nechtěl. Jo, on tady má trap. On totiž už duševně ho tlačí. Ale o trap přijde jako aspoň. Bude to muset opravit hezi. Plejtvat kamení, to je taky taktika. Kaktus tady mají outpost, to je hezký. Tady se to docela blíží k sobě, možná se dočkáme, že i prokácí jeden z nich oniče, já nevím, jako na to asi nebudou suroviny. Spíš si, že to bude rvát všechno tady po té levé straně. Další niši, to se mně fakt líbí. Taková jednotka dost neoblíbená na nízkým elu. Protože se to otravně musí furt klikat. Tak to už má svoje paladiny, které jsou o maličko silnější z Bloodlines. Hezi navíc ještě nemá Blast Furnace, tak to je taky vidět. Ale Kaktus bude muset nejdřív aspoň trošku, co jsem chtěl říct, naspamovat ty palácky. A jako je pěkný, vlastně ty halby jsou jako dobrý, protože tady očividně se to bude zasekávat a tím, že nebude mít jenom paladiny, tak bude šetřit goldy aspoň. Jo, jako oni se pročapujou i tím dřevem jenom, no, i vidlema. Tady bych radši viděl pár lumbercampů, tohle už je hodně daleko. Ale chápu, že na to není čas, pátý lize. Aspoň bere to vážně, Hezi. Bere to vážně a bude tady dost produkce. Ale jako ty goldy už mu docházejí, no. Tady těží trošku z dálky. Korunku nemá na farmáře. Pokud jsem si toho nevšiml, tak se omlouvám, ale myslím, že nemá, protože má podle mě jenom tady ten jeden hrad. Jako to je taky nešťastný, no, protože bez toho zlata z toho budou sypat jenom husaři se 75 životama. Bez Bloodlines, tady na ně čeká prostě mrtě pajků. Takticky to Kaktus teďka zvládá, jako. Ten naopak teďka kopíruje Hezio z minulý hry, už má 4000, ale tady to není jako nevýhoda úplná. Tohle nevím, no. Já jsem takový ten, co nerad plejtvá stouny do věží, ale tak má jich. Může si to dovolit, určitě to je fajn. Tady dokonce snajpnul trap. Celkem bez ztráty kytičky. Hezi teda používá Marke, když se to ještě vyplatí, to je dobře, že se to uvědomil.
Podle mě Guilds určitě nevyzkoumal, což je, je to škoda. Ono to, když je to jako dražší, tak je to efektivnější, ty Guilds. Pak, pak to jako hodně trvá, než to vyplatí, když jsou za minimální ceny. Ale stejně bych to asi vylepšil, no. Protože to tady, tady je toho zlata fakt málo. Tady to je zbytečný hrát trošku. Mohl klidně zkusit tady. Ale tak, nic proti tomu. Máš kamení, tak si stav hrady. To je prostě ten problém, že to je ten hideout. Tady ta jízda prostě neprojede, i když ona by mohla, jako jo. On kdyby měl koule. Jo, on šel tady bránit, tak to jo. Tak jako by tady, aspoň husary, který jsou víceméně bezcenný, by tady mohl poslat. Aspoň na průzkum, pět husarů. Když ne na raid. A tady jako je farming, jako to, to hezi, ten je víc zavolený, jako ten aspoň má duševní klid, ale jako to jste na to docela peče. Ten tady jako jo, ale tady na té straně velmi snadný by bylo tady udělat stonewall. Ale tak asi se, hezi se asi nechystá do útoku, tak je to jedno. Tady ten hrad spadne, než, než se ta korunka bude moc vyzkoumat. Já nevím, on ten hezi to kamení prostě netěží. Tady vytěžil na ty týska na jeden hrát a pak přestal. Přidal aspoň ACčka, tak je vidět, že nad tou hrou přemýšlí nějakým způsobem. Teďka teda tahle armie naopak najednou tím, že přidal ACčka, tak je silná. Tady dokonce vidíme profický quick wall, docela pěkný. To, to by bylo snadné si toho nevšimnout. Teď tady ještě přidat nějaký BBCčka by to chtělo. Treby nepřidá, protože nemá hra, tak aspoň BBCčka, aby bylo čím tlačit, protože jinak jako halby budou umírat jak na běžícím páse, ale jsou to halby, takže je to docela jedno. To se může stát, no. Jsou hry, kdy to je fakt výhoda. Obzvlášť, když máš trash, no, tak pak už chceš jich určitě míň. Tak tady poseká tady ten výpad. Tohle je jako pěkný, no. Produkci nepodcenil. Investoval do toho. A jako ty HCčka i ty palásky z kolí, když jich je tolik, tak když můžeš s HCčkama one-hitovat. A dobrý je, že plus 4 útok burgundskej. To taky dost pomůže, protože mají přeci jen vysoký ten Pierce Armor. Prebísky, no. Je, ale tady si hezi nevšim. A já jsem si všim teď až. 6 na dřevě. To bude velký problém, jestli se neprobudí včas. Protože jako může ho, jak má ještě dost místa na to, tady může taky ještě těžit potom. Ale měl by si dát pozor na to, no. Doufám, že to klikne včas, aby nedojel na to, že mu dojde dřevo, to by bylo smutný. To jo, to by mohl. Kaktus už dotěžil asi všechny goldy úplně. Tak doufám, že si vylepšil, jo, vylepšil si elitní, tak v pohodě. Tady posílá i Captrain. Taká silná jednotka prostě, no. To je jediné, co mám na Maďárech rád, že mají trash jednotku dobrou. Ale tady jako docela prosírá, no, Kaktus. Tady fakt je ty BBCčka. Hele, on na to přišel. To bude ještě zajímavý. To dřevo mu ještě chvíli vydrží totiž. Ale tady ty, to bude blbý. Tohle. Pardon. Tohle jenom sousarama neubráníš. Tady by to chtělo nějaký halby doma možná. A jako tak halby to nedoženou, no. Ty husaři zatím můžou aspoň utíkákovat. HCčka se ukázaly jako neporazitelná jednotka. Rozstřílí i budovy, vzhledem tomu, že jsou burgundský. A to je hodně hradu, no to bude chvíli trvat. Hlavně nevím, kdo tohle šel stavět.
Nebo jestli, nevím, ty. Tohle bez těch BBCček to nepůjde prostě. Bez těch to tam nikdy neprorve. A na druhé straně mu dochází čas. A už se mu jako roztápí ty villagery pomalu, ale jistě. Vzhledem k tomu, že hodně z nich tady, to je takých 20 villagerů, nebo tak 15 aspoň, co nepracuje vůbec. Do toho má husary, které jsou slabší. Tady na té straně jakože vyhrával, ale teď se stahuje. Ještě mu do toho kaktus zrube. Teď si toho teda všimnul. Podle mě ty farmy nemá, tohle si myslím, že jsou jenom ty reliky dva. Ono jenom jeden relik. Ty farmy asi by vydělávaly rychleji trošku. No, tady se bojím, že to teda hezi položí za chvíli. Jako pěkně si to docela připravil vlevo, ale chyběl tam ten síč prostě. Nemá, no, nemá, to by to přibývalo. Mnohem rychleji. Ne, že by ho ten upgrade teď zachránil. Tady fakt potřeba ty BBCčka. Kdyby tlačil z téhle strany, aby kaktus byl zaměstnaný a tady nemohl, tak by to šlo. Ty HCčka byly fakt nesmrtelný. Kombinaci s těma husarama. Protože prostě už kaktus neměl dost na to, aby dělal dost paladinů. Tady kráčí halby na smrt, a to úplně nedůležitý, jako. Všechno důležitý je teďka na téhle straně. Samozřejmě tady, pokud by se kaktus prokácel z téhle strany, tak to už je úplně GG, ale i takhle jako týska se rozpadá, jako stojí. No, es bueno. Ještě se snaží pumpovat, ale už mu dochází i to jídlo. Jediný, co ještě měl. Ale byla to lepší hra než ta migrace. Tam to bylo fakt smutný. Nevím, jestli napsal GG, nevím, jestli se to ukáže. Nebo to rage quitnul. Hele, ale zase, Hezi aspoň trošku uměl nějaký build tady. Nebyl moc dobrý, ale byl aspoň z tutoriálu a aspoň šel do castlu a neměl 4000 zlato ve feudálu. No, ale kaktus to spamil. Měl halby, když měl hezi koně. A když měl ACčka, tak prostě si řekl, jo, hodím na druhou stranu. A tak jako dokud máš plnou populaci, tak je to jedno. Tak můžeš floutit, kolik chceš. Vyhrát si s tuhle hru určitě zasloužil, o té migraci ani radši nemluvím. A je to škoda, no tady říkám, pěkně postavil. My jsme si taky mysleli, že budeš Bohemian. To je, dokonce oni mají vlastně stejný architekturní ty styly. Úplně čilásek, v pohodě. Já rád koukám na to, jak se buildí eko. Já to mám radši než Arábku. Tady to fakt měl Hezi pěkně připravený, ale ty CJ mu tam strašně chyběly. Tři BBCčka by tam udělali hodně moc. No to je fakt, viď? Stahy a Bloodlines, který Bohemians ani nemají. Jo, záznam bude, já to tam publishnu. Já to i napíšu chlupímu, aby to tam hodil, protože ta první hra to, z té pátý ligy, to já mám jenom jednu, takže chci, aby tam hodili jenom asi ty vaše, které jsou aspoň dvě. No, nevím. Tady už asi není moc co komentovat, prostě už Hezi neměl místo ani suroviny. Jo, takhle. Jako myslím si, že ty Bloodlines byly trošku moc brzo stejně. Nemyslím, ale vím, samozřejmě. Ale vyhrál jsem, že... a já jsem unavený. Ale myslím si, že si obecně šel... co bych jako vytknul, je, že si šel strašně brzo do feudálu. Jako nevím samozřejmě, co si měl za záměr, ale vzhledem tomu, že si ani nebyl jako... nevyvíjel si žádný tlak, vlastně nějakou agresi, tak to bylo zbytečné, si myslím.
myslím, Maďar, nemaďar, že si mohl klidně jít fast castle s 24 nebo 25. Ty jsi šel feudál, myslím, na 22. Což jako na fast castle prostě nevyjde, no. Ale nebyl jsem o tolik později, no. Tak jdem se ještě podívat, jak to tam. No, jako v rámci možností o 2 minutky. To se docela dá. Ale jako vidle jste klikali oba docela pěkně. Takže to bude všetko. Já děkuji všem, co tu se mnou byli. Nahraju záznam a dobrou noc. A díky za follow. Samozřejmě. Ještě něco určitě zahraju nebo odkástím. Můj sen je samozřejmě zakástit si s Luckou, ale to se nikdy nestane. Jo, jo, tady já ho musím jenom uploadnout, protože ho nějak si mi to neuploaduje samo většinou. Takže tak a čes!